Abyste si skočili, já za váma dojdu za chvíli. Za chvilku za váma dojdu, si skočíme si, jo? Za chvilku si skočíme, jo? Ještě se budu tě ty nohy hýbat. Já myslím, jo. Nenaskáče. To není jedno. Co se stařenkama? Vy už v jedném koleně revma, v druhém jen do protézu. Já se vrátím k tomu plesu. Kdo to založil tady před těma 66 rokama? Vzpomenete si někdo? Já si myslím, že pan Blaha. Pan Blaha, Josef Blaha a pan Hasi, její tatínek. A vzpomínáte si na to? Vy jste byla kolik roku? 66. Počkej, tři roky měla. Tak to si nepamatujete teda. A kde byl takový rozkvět toho plesu? Kde bylo tak strašně moc těch krojovaných? Je dneska víc jak v minulosti, nebo? Ne, bývalo víc. Bývalo víc? Už to tak trochu, ale ještě na to ještě je dost. A dneska je to hezké, dneska je jí dost. A díky té návštěvě, ano, a ty mladým, dneska je to dobré. Tak dá se na to dívat? Ano, je, ano, je. Tak nebudete pomůvat, mají to... je to na úrovni. Mají to pěkně oblečené, Hecko, není tam žádná závada? Ne. Já se ptám ještě tady. Tak co odbornice, nemá u něco špatného na sobě? Ne, pěkné je to. Všechno je to akorát. Sůdná to zhodnotila. A chodívali jste tancovat v těch prvních ročníkoch? Samozřejmě, od začátku, co začali krojovat, co jsem vyšla školu a byli krojové. A jaké to bylo v té době, ty plesy? Jaká byla atmosféra? Také taková veselá, nebo? Také takové to bylo veselé, jenom na té krutej stolici bývalo víc lidí. Ale aj v sále, i v hrobe. A v sále to bývalo plné. A je dobré, že semka nepůjšťáte civilistů, že to je teda v tom kroju? Je to krojový, ano. No dobré, tak někde je krojový, jako já tam mají v šato. Tady se ne, tady ne. A vy chcete být jedineční tady, v Bratiškovice. Ano, to chceme dodržovat až do konca. Tak děkuju. Taky. Musím ještě zavítat mezi muzikantů tady. Žadovjáku, vítajte chlapi. Zdar, vítajte, chlapi. Vítajte chlapi. Vítajte. Já jsem tady pocestný. Ale máš krásný boty, člověče. Přátelé, to mám z Lozorna, nové boty. Mám tu gumáky, vypadá to jak gumák. Ne, je to pěkný, pozor. Není to horňácké, je to takové. A tady nevíš, tak kůže, toto máš, to vrapovaný, máš to kůži nebo barex? Měl by to být kůža.
To je kůže do toho. A vypadá to na kůži, protože když to dělají z balecu, tak se ti spodí noha, tak se to normálně roztrá. To se roztrhá papír. Laďo, já jsem došel spíš kvůli tomu plesu tady. 66. ročník, to patří asi mezi nejstarší na Slovensku, nebo znáš nějaký starší ples, to tady tak vymetáš tu muziku, tu kapelu. Pokud je to na Slovensku, tak je to možná nejstarší. Ale já si pamatuju, to bylo v roce asi 66, krojový slovácký ples byl v Brně. A tenkrát tam s náma hostoval Jan Slavák na křídlovka, to jsem rád ještě se Subulákama. Tak to byl jako jeden z mých prvních krojovaných plesů, jo, a bohužel teda bylo to v Brně, ale bylo to na stadioně, ale pokud je tady tento nejstarší tady v této naší oblasti, tak je to možné. Co na to říkáš, mistře, že tady jsou jen krojovaní, tady nejsou civilisti, je to dobré, když je to krojovaný? Je to vynikající, takhle se zachovávají kroje pro další pokolení, my ani nevíme, kdy to bývaly krojové plesy, to se zavedlo, Trendy, nebo já bych se, nevím, jak bych se vyjádřil, ale je to pěkný. Takže tak tady to má je být. Vidět, kde v rodinách jsou kroje. Tak ano, si myslím. Tak zatím děkuju. A ty se tak také krásně usmíváš. Máš tady nějakou galánku už? No, nemám, doma ju mám. Máš ju doma, co jsi nevzal, no, když ty tady... Odpočíval z včerejšího plesu. No, kde jste hráli včera? Včera byl ples v Hradišti a to byl gymnaziální ples. To bylo a ty jste tam hrál s kapelou nebo? Ne, já jsem byl tancovat. Jako tanečník. Aha, tanečník. Takže jsi unavený, když došle, opět ti? No, nějak tak. Tak děkuju zatím. Tak děvčata, ještě se musím zeptat vás, tak co na to říkáte na ten ples tady? Krásné vládí. No dobrá, za vás, když jste byli mladé, také takové v tom věku krásném. Neuražte se, prosím vás, ale bylo to také tak pěkné? Když jsme byli mladé a krásné, včetně jsme jenom krásné. Také jste krásné, ale jaká byla atmosféra v té době, když jste byli vy mladé? Nesměl tam tady jít žádný pán pohledu. Také ne. Ne? To se drží přísně teda. Přísně, já jsem byla na plesu, a kamaráde se máma také z Kyjova a taťka pro něho dojel ve 3 hodiny ráno. Ples byl už šťastný v hospodě a pan Novák mě potom nadal, že jsem ho tam propašoval, ale já jsem říkal, už jsou 3 hodiny, má stát ven, když mrzlo. Ano, a takže, seděl v hospodě. Tak to bylo přísné. To bylo tak přísné. Tak děkuju. Na zdraví, nalej si. Jen vypijte, já nemám tři ruky. Tak počkejte, já se vám vyfotím. No, pěkné. Děkuju, je to tam. Kupíte si jich za 16 korun v novinách. Ano, v novinách. No. Možná, teda za 17, pardon. Uvidím, jak se mě podarí. No bude, no tak uvidíme, jak se mě podaríte. Já potom ta ruka nebude dělat tak, kdy budou navalený. No. Aspoň se to vyrovná. Já víte, že ji už nedělá. No. Ani nemáte víno, voláte mě na víno a nemáte. No. Tak to jsou zvědaví, jak si poradíte teďka se mnou. Ještě máš na to 30 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 11. Tak, děkuju a nech se vám to vydaří tady v Ratiškovicách. Jste šikovní.
Děkujeme. Musím vás pochválit. Děkujeme. Na zdraví. Děkuju.